Ahoj, mé jméno je Zero a vítám tě u takového netradičního videa, a to ze hry War Underground Forces. Momentálně mám před sebou puštěný takový jeden povedený záznam, který se mi stal v historické bitvě na mapě Karpaty v režimu Domination, to byl tuším. Já si to trochu zrychlím, ať se tam dostanem, jelikož se mi tady podařil taková dobrá honička do kolečka s Tigrem, kterou jsem ovšem vyhrál já, jinak bych to sem určitě ani nedával, ani byste to neviděli. Dáme si to na 8krát, ať je to rychlejší. A osobně jsem rád, že hra nabízí ukládání záznamů, jelikož toto se strašně povedlo. Když jsem se tady v těch Karpatech dostal tady na C u hradu, nepřátelské C, které už bylo obsazené. Jo, tady se zničil jednoho panzera čtverkového H1, který tam bránil taky to C. No, tady jsem vyčkával chvíli, jestli tam něco nevěde. Tak, a teď jsem se dostal na C, které se mi povedlo obsadit. Tam vzadu jsem si všiml, myslím to byl Jack Panzer, jo, to tuším Jack Panzer nepřátelský, se kterým jsem se tu chvíli odstřeloval do té doby, dokud tady dole přímo kam teď mířím, jak je tam takové, to nejde vidět. No, tam ze zadu prostě na mě za ničeho nic jsem viděl, takového žlutého, škaredého Tigra H1. A nejlepší na tom, že to byl taky Čech, takže jestli se na to díváš a poznáš se, tak zdravím a určitě dám komentář. Chvilku jsem se tady přestřeloval s tím Jack Panzerem. Ještě mi jsem přijel na pomoc T-34, která ale tady se moc bohužel dlouho nezdržela. Protože teď utrpěla, vím, že mi tam něco vypisoval, nějaký těžký zásah, když se začal opravovat a myslím, že měl zaseknutou věž a další blbosti. Tady jsem utrpěl já zásah. Jo, a teď tady na mě vyřídil ten Tiger H1, kterého jsem si všiml. V momentě jsem se otočil, nějak jsem se díval kamerou tak, aby na mě neviděl ani ten Jack Panzer zezadu. A začala honička. Já jsem se teď pokusil Tigrovi střelit do hledího velitele, což je napravo od věže, takové malé kukátko, kde většinou je těžký zásah, někdy i zásah, kdy ten tank prostě vyřadíte. Ale nepodařilo se mi ho, ale trefil jsem ho, utrpěl zásah, ale ne takový, jak bych si představoval. Teď jsem byl trochu zmatený, jelikož jsem vůbec nevěděl, jestli vyjede zleva nebo zprava. Ale spíš jsem to očekával zleva, že na mě vykukne přes tam ty okna, nebo co to je. Ale tak se nestalo, on vyjel zprava, tuším, jo, už jsme ho tam mohli zahlídnout. Ne, jo. On vlastně couval dozadu. Já jsem si teď opojel a chtěl jsem ho opět trefit do toho hledí velitele, ale to se mi nějak nepovedlo a Tigr mě zatím strefil přes tady to levé okýnko, takže já jsem si vyjel, jelikož jsem věděl, že Tigr přebíjí, Tigr utrpěl zásah, ale teď nevím, jestli jsem prorazil nebo neprorazil. A Tigr mě zase, vždycky mě trefil přes tady to levé okýnko, jak teď mířím zhruba kamerou. Takže já jsem si popojel, kvůli tomu, že na mě poslal Artinu, nebo někdo jiný, nevím kdo. Teď něco na mě z někama přiletělo, to jsem vůbec nevěděl s kama. Teď jsem viděl, že vyjede dopředu, takže jsem očekával, že vyjede tou levou stranou, kde by to byl instant shot pro něj a já bych byl spokojený. Ale ne, on tam zůstal stát za tou zítkou a já jsem zase nevěděl, co se děje. A nevím ani kam zmizela ta moja T-34. Prostě z ničeho nic se vypařila, nevím jestli byla sejmuta, ale to byl někde jejich chvilku vrak, nevím jestli se jela dolů z kopce. Jo, tak když si zase po nás vyvíjel. Teda. Teď jsem byl už úplně zmatený, jelikož jsem vážně nevěděl, kde ho mám čekat. Ale ještě, že má takovou úžasnou kamufláž a barvu, že jde tak krásně vidět. A já jsem čekal na jeho první výstřel, aby vystřelil a já měl jistotu, že přebíjí a můžu si v klidu vyjet, jelikož ten Tigr tam stál úplně geniálně na jednu ránu pěknou. Teď jsem se začal schovávat sem za tu zítku, aby na mě náhodou nikdo nemohl střílet zleva. Teď jsem se opět snažil pokusit vystřelit mu do toho hledí velitele, tady jsem ho zasáhl tuším do děla. Když jsem mu zranil nabíječe. Jestli si to dobře pamatuju, teď jsem se schoval, aby na mě neviděl náhodou, kdyby se tam někde vykukl ten Jack Panzer, tak ať mám levou stranu krytou, protože když si všimnete, tak ta levá strana mé IS-1, ta už je úplně na šrot. Teď
už ani nevím, co se děje, takže si to nepamatuju. Jo, Tigr se dal na úprk. A teď jsem ho chtěl trefit přes toho Kinko, ale už jsem si nestihl popojet. No a ještě jsem to narámoval do zdi. Ale nevadí. Jsem si rychle zajel, ale tady už jsem viděl, že chcípnu, jelikož kdyby mě trefil přes tady toho Kinko, tak já bych byl jasný mrtvej. Jasný kill by měl. Ale snažil jsem se tak nějak tam zbytečně necouvat. Tady jsem zjistil, že už tu není, tak jsem si popojel. Teď tady vidím jenom takovou koukajícího tygra na mě. Bye. A je po něm. A jmenoval se Ferment.cz, takže Ferment.cz, já tě zdravím a děkuji ti za tuhle super honičku. Bylo to opravdu úžasný. Na kolo jsme nakonec teda prohráli, jelikož tým na hovno, no, co si budeme povídat. Ale tohle se opravdu povedlo, ta akcička se mi fakt líbila, kdy proti sobě jdou takové, tak, když to zrovna takhle řeknu, tankové esa. Jo, ale vyhrát musí nejlepší. Takže já se s váma loučím, zdarec. Doufám, že se ti video aspoň trochu líbilo. Jestli ano, tak nezapomeň dát like nebo odběr, to vždycky potěší, však to znáš. Díky.